Kvítek voňavý se ve vílu promění. Cítíš, jak sladce voní? Otevři kvítek a objev překrásnou vílu. Mají nádherné sukínky a opravdové vlásky. Florally Girls, to jsou květinové víly. Víla nebo květinka, je to jen na tobě. Nasbírej všech 6 voňavých panenek. Voňavé panenky Florally Girls kvetou v bambuli a všech dobrých hračkářstvích.